Festival zvůní jablečného štrůdlu neboli Lázeňský festival jablek se v Mariánských Lázních konal v neděli 15. října letos již po 6. Tradiční akce na Lázeňské kolonádě nabídla bohatý celodenní program. K letošní úrodu ovoce sežehl mráz, ale není to takhle s tímhle festivalem, on je silnější a lepší. Je to už 6. ročník a my jsme rádi, že dál ta podpora Karlovarského kraje tady je, i město nám drží palce a my se připravujeme na ten už ročník 7. a je to dobře. Výstava regionálních odrůd ovoce a zahrádkářských výpěstků, výstava Stromy v krajině, ale i jarmark či hudební vystoupení přilákaly davy návštěvníků. Máme tady výstavku asi stovky odrůd, které jsou docela běžné tady v tom regionu a které se zde pěstují někdy i několik set let a dávají vlastně tvář tomu místnímu regionu. Byly také zdrojem třeba pro místní mošty, křížaly a celou řadu produktů, které se tu dřív produkovaly. O výstavu starých odrůd ovocných stromů byl velký zájem a nechyběla ani ochutnávka. Návštěvníci spíš oceňují to, že ta jablka mají daleko pestřejší chuť než na to, co jsou zvyklí z běžné distribuční sítě. Festival oficiálně zahájila hejtmanka Karlovarského kraje Jana Vildumecová. Karlovarský kraj tady představuje i dobrotu Karlovarského kraje, takže všichni mohou dobroty ochutnat. Zároveň se tady mohou seznámit i s produkty, které získali regionální potravinou a myslím si, že ten program je opravdu bohatý. Slavnostní salvou festival tradičně pozdravil privilegovaný měšťanský střelecký sbor královského města Stříbra. Na počest Lázeňského festivalu jablek, máme připravit? Líbí se mi tady moc, myslím si, že je to úžasné, že se takový festival koná. Je tady mnoho doprovodných akcí, například soutěž o nejchutnější štrůdl nebo o nejhezčí jablko a dneska tady bude i výtvarná soutěž Jabloň očima dětí. Nechyběla ani soutěž o nejlepší štrůdl, jejímž organizátorem je již čtvrtým rokem hotelová škola v Mariánských Lázních. Vyzvali jsme laickou veřejnost, účastnili se nám 3 seniorky, ve vysoké kvalitě dodali štrůdly a naši žáci, 10 našich soutěžních žáků, vyrobilo další tedy soutěžní štrůdly. Za první 3 nejchutnější štrůdly získali jejich výrobci poháry a předány byly i další zajímavé ceny, které věnoval Karlovarský kraj. Jeden z nejlepších štrůdlů byl hodnocen ze žitné mouky a s jogurtem a vevnitř jsou jablka a mrkev a opražené oříšky. V seniorské soutěži vyhrál tvarohový závin, velmi výborný tedy, a dodala ho paní Soňa Koldinská. Já bych byl hrozně rád, kdyby do té soutěže o nejlepší štrůdl se konečně zapojili naši hoteliéři, restauratéři a soutěžili o velký pohár, který by potom byli vystavený ve své provozovně a byl by to ten nejlepší štrůdl, který tady v Mariánských Lázních je. Zatím marně klepeme na jejich dveře, ale já doufám, že nás vyslyší. My jsme vyrobili dalších 1000 závinů, který dáváme jako degustační a máme nádherné počasí. Myslím si, že festival, už je to 4. ročník, kterého se účastníme a čím dál se zlepšuje kvalita a lidé o to mají zájem. Letošní Lázeňský festival jablek hrál všemi barvami a byl doslova prozářený teplým podzimním sluncem.